Bruslařská sezóna je v plném proudu a i když rybníky ještě nezamrzají, Praha veřejnosti nabízí řadu umělých ledových ploch. Jednou z nich je i vůbec první pražské kluziště na Františku. Tento areál je určen pro širokou veřejnost, takže vlastně když přijete ráno v 8, můžete bruslit do 3 hodin, pak je úprava ledu a pak se bruslí od půl čtvrté do půl šesté a víkendy. Za vstup zaplatí dospělí jednorázové vstupné 70 korun, děti pak jen 40. Sportovní areál Prahy 1 poskytuje návštěvníkům také kompletní zázemí. Pro návštěvníky tady máme připraveny veřejnou teplou šatnu, kde se můžou převlíct, ohřát. Máme tu uzamykatelné skřínky, kde si můžou odležit kabelky, boty. Je tu občerstvení, kde si můžou dát svařák, grog, párek, teplé nealkoholické nápoje, takže vlastně veškerý sortiment, co tady k tomu zimáku patří. Je to takový hezký tady, jo? Člověk si tady dá i svařáčka, párek v rohlíku, jo? Je to takový domácký mi přijde, jako, že si vůbec nepřijdu, že jsem v Praze. Našli jsme to jakoby prostě náhodou, čirou, ale jako, jak je tady málo lidí a zatím v pohodě. Jak se tady potkávají vlastně ty školy a nechodíme sem jenom my, ale je tu i spoustu dalších lidí, tak je to hrozně fajn. Jako je to tady super, to dobrý, ale odpoledne už bych sem jako nechodil, je tady moc lidno. A právě kvůli vysoké návštěvnosti je ledová plocha často upravována i několikrát denně. Organizátoři navíc mysleli i na děti. Vedle půjčovny bruslí a hrazdiček probíhá každý pátek odpoledne také výuka bruslení právě pro děti. Na kurzy mohou rodiče své ratolesti zaregistrovat na portálu městské části Praha 1.